zpátky. Však to dělám, vole. Pojď ještě. Dělej za palec. Pirueta. Pojď, něco, cokoliv. Flek. Fakt. Pojď do toho, kámo. Neboj. Hej, pojď, já půjdu s tebou, ne takhle. Ty jdeš s ním? Ne, já Pojď. jsem chtěla ho podpořit. Pojď. Pojď, jdu znova. Jdem do toho, vole. Pojď, Kláry, balet. Počkej, pozor, já můžu? Hej, počkejte, já se taky přidám, už to. Nemůžu, vole, jak? Nádhera toho. Jak dlouho, že tancuješ? Já, no tancoval jsem, no. Tam.